čtyřhodinový pracovní týden, Timothy Ferris. Systém Otroč, šetři, odpočívej, kdy člověk v mládí po celé dny dře a vlastní život jakoby odkládá na důchod, se evidentně přežil a autor představuje způsoby, jak si užívat života i v produktivním věku. Dokládá, že luxusní životní styl ještě před 20 lety vyhrazený jen milionářům je dnes dostupný každému. Vydalo nakladatelství Jan Melville Publishing.